Takže pozvánka na kurzy kritické myšlení a globální témata. Myslím si, že úplně to nejsilnější, co přináší, tak je radost ze společného přemýšlení, kdy si lidi vyměňují pohledy, vyměňují nápady, které by jindy mohly končit třeba nějakým konfliktem nebo hádkou, ale na kurzu je to dělané tak, že končí vzájemným obohacením. Tak přijďte. No a když by šlo jenom o takové osahání, tak lákáme na naši novinku injekce kritického myšlení, což je jednorázové setkání s neznámým tématem, s neznámými nebo více známými lidmi. Více se dozvíte, buď to na stránkách Na zemi, nejspíš asi na stránkách Na zemi. A kde jsme a kde se tady ty věci konají, tak to je Siřiště Kaunicova 42.